tady je náš krasavec, elektrická jednokolka, 14-palcový kolo, což je trochu menší než je standard, ale zase to dohání opravdu krásným dojezdem až 30 km, teda údajně. Otestujeme to a uvidíme. Koukám, že máme měkký kolo, takže nejdřív napoukáme a budeme pokračovat. Tak, k napouknutí využijeme přiložený prodlužovák ventilku. Tady sundáme čepičku. Tady ta čepička je taky úplně zbytečný. Našroubujeme. Občas bývá trošku boj. Ale my určitě zvítězíme. Tak, teď už se k tomu ventilku krásně dostaneme. Pumpičkou. A nafoukáme na nějaký 3 bary. Gumované stupačky jsou super, to člověk ocení hlavně, když prší. Okamžik pravdy. A funguje. Tak první dojmy z jednokolky jsou v pohodě. Nenašel jsem nic, co by mě tam vyloženě vadilo. Samozřejmě, když člověk měl předtím možnost vyzkoušet jednokolky za 30 000 jako InMotion V8 anebo Ninebota E+, tak samozřejmě tam jsou ty reakce ještě o něco lepší. Samozřejmě i ten průměr kola by pak v nějakém terénu byl příjemnější, větší. Na tady to úplně v pohodě 14 stačí. Uvidíme teda třeba po týdnu, jaký budou zkušenosti s dojezdem baterky, jestli se nahoru něco neulomí a jestli najdeme nějaké praktické věci. A jako takové mi to přijde, že je to úplně ideální volba pro lidi, kteří chtějí svoji třeba první jednokolku elektrickou, chtějí něco, co už má rozumný dojezd, rozumnou váhu, ale nechtějí do toho dávat 30 táců. Tady prostě máte ze zlomek ty ceny opravdu slušnou hračku, nesrovnatelnou s jinýma, který se teď prodávají třeba za 14-15 tisíc a jsou ještě úplně z té první generace elektrických jednokolek s houby dojezdem, jo. 20 km je úplně božích, tak teda 20 km za hodinu hlavně je božích, 30 km dojezd je super v tom, ne že byste měli ujet 30 kiláků najednou, ale to o tom, že když si jezdíte do práce, do školy, tak vám to stačí nabít jednou za týden a nejste pořád ve stresu honem do zásuvky, takže tohle je na tom rozhodně dobrý. A stejně tak ta rychlost právě, jako já už po tom, co jsem vyzkoušel rychlejší jednokolky, bych rozhodně nešel do něčeho, co jede 15 km hodině. Tak si je to samozřejmě třeba 13, jo. To už vás strašně brzdí, chtěli byste jít rychlejc a vadí vám, že to jede tak pomalu. 20 km za hodinu je úplně v pohodě, takže myslím, že super volba pro lidi, kteří chtějí první jednokolku za rozumný peníze, s rozumným dojezdem a rozumnou rychlostí. Drobná nevýhoda pro začátečníky je v tom, že strany jednokolky nejsou polstrované. To znamená, začátečník, který je v křeči a hodně svírá tu jednokolku mezi nohama, tak může mít odtlačená lítka. Ovšem, když se na tom naučíte, tak vám to vůbec nepřijde. Já jsem nepozoroval, že by to bylo nějak nepohodlné nebo nepříjemné, takže myslím si, že to není žádný závratný problém. Tak jo, to je z krátkodobého testování a unboxingu všechno. Já teď slibuju, že po celý týden z téhle jednokolky neslezu a budu testovat ty nejdrobnější vady, které by tam mohly být, a slibuju, že se vám brzo ozvu. Zatím se mějte a ať to jezdí. Ahoj!